Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je po nějakém čase pan vám velmi dobře známý Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, přeji dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia a studia Beta. Dobrý večer. Dobrý večer, těším se na diskuzi. Já taky. Takže my jsme se viděli naposledy v Samopších, v tom nádherném areálu, kde jste měli takový sněm, řekl bych, tam veřejný. A vy jste tam ohlásil, kromě skvělých projevů, které tam zazněly, tak jste tam ohlásil i to, že tam budete dělat s příznivci zakládání nějakých místních buněk. Tak jak hodnotíte ty Samopše jako takové a jak se vám podařilo oslovit ty lidi na ty místní buňky? No, já si myslím, že tam se to povedlo po všech stránkách. My jsme to dělali tak, že sice to byl zakládající sjezd hnutí, takže hnutí Jasan, takže jsme museli splnit některé povinnosti. To jsme ale trošku odsunuli do pozadí. Hlavně jsme se soustředili na diskuzi, výměnu názorů, na takové povídání si mezi sebou, dát ty lidi dohromady, kteří se tak k nám sjeli z celé republiky. A to se myslím povedlo, protože bylo tam asi 100 lidí jenom pozvaných. Kdyby to bylo otevřené, tak jich bude daleko víc, ale takových právě těch, kteří chtěli založit ty regionální buňky. Takže dneska jsou ty regionální buňky během jednoho měsíce založeny prakticky ve všech krajích ČR. No. Takže to je asi dost dobrý. Jednou týdně si s nima vedení povídá, oni mezi sebou o tom, co dělat, jak dělat. Máme nové vizitky už taky Jasanu, které představíme zítra tedy na té demonstraci SPD, kam zajdu i s paní Zdenou z Hodonína, jo, která nám dělá takovéto organizační centrum s Zdenou Niklovou. Takže běží to po všech stránkách, děláme různé programy a tak dále. Jo, takže běží to, rozjelo se to a ani jsme nečekali i takový příliv lidí, kteří se hlásí do Jasanu, že by chtěli být členy, že to ani nestíháme administrativně. Jsou takové řeči, že jako cítí, že jako my opravdu jsme změna, že taková ta kritika, jak se ozývá, jak jsme spolu hovořili, všechno je řízená opozice, tak to tedy rozhodně ne. To my nejsme, to dáváme na hlas a tak, jak mluvíme, takhle řízená opozice nemluví a tak jednáme už vůbec ne. Takže všechno to běží, rozjelo se to, jedeme pomalu, do eurovoleb jsme nešli, teď se ty naše regionální buňky rozhodují, jestli půjdeme právě do těch parlamentních, senátních, krajských voleb, nebo ne. Zatím si myslím, že ten názor je jít do těch voleb. Já si ale myslím, že ano, využijeme všechny cesty, ale ta podstata věci je to, že volby nás nezachrání. A když já bych to řekl v průběhu této diskuze potom, na tom, co vlastně se stalo, pokud jde o odsouhlasování toho Green Dealu, kdy se tady vyhrotili naprosto nesměřitelně dva proudy. Jeden řízený politiky různými provládními novináři a z vědců je tam 0-0 nikdo, kteří tvrdí, že tady máme zničující emise CO2, které způsobí oteplování planety a nově tedy, že budeme mít zákaz pomalu vycházení z domů a budeme platit za emise z domů a ze všeho a z aut. A dokonce už chtějí zavést i emisní povolenky na dopravu a na právě rodinné domy. A tak to je ten jeden směr a pak je ten druhý směr, který budeme probírat to 28. května v Senátu, který pořádá SPD a kde tedy my máme takovou tu odbornou sekci, která má dvě části. Jedna jsou to lidé z té
univerzitní sféry, kdy tam dva jejich zástupci vystoupí, to je ta česká pobočka těch řádově 2000 vědců z celého světa, kteří podepsali, že tedy emise CO2 nejsou škodlivé, ale naopak velmi prospěšné. Čím více jich máme, tím lépe, tím více zeleně, tím více kyslíku, tím více se máme dobře a máme zdravější prostředí životní a všechno, čistší vzduch, takže to je tato sekce a pak je ta praktická sekce, kde je pan Blahinka, Jandejsek a já, to znamená, že se pobavíme je o průmyslu, energetice, ekonomice, zemědělství. Takže tohleto jsou takovéto o těch samopší, co se událo až do teď. Vy jste tam zmínil o tom, že jste, bavili jsme se před vysíláním, o tom, že všichni, kdo nesouhlasí s touhletou vládní politikou pětikolky, takže jsou označovaní těmi jejich nohsledy, novináři, ale i diskutujícími, kteří tam diskutují za peníze, řízenou opozicí. A já, když jsem to tak sledoval, to se vás ptám, co na to říkáte, tak v podstatě všichni podle nich, všichni, kdo nesouhlasí s politikou Green Dealu, teďka tomu se ještě dostaneme, tomu WHO, tak všichni jsou řízenou opozicí. A je to podle mého názoru jenom kvůli tomu, aby znedůvěryhodnili veškeré snahy o záchranu České republiky a jejich obyvatel. Je to tak, nebo to je trochu jinak? Jak to vidíte vy? Já myslím, že to je právě důsledek toho, co jsem říkal, že tady ta skupina politiků, ideologů, kteří vlastně mají ty cíle vlastně zničit Českou republiku, zničit ekonomiku, energetiku pod záminkou toho, že tady musíme řešit nulové emise CO2, tak oni právě, ta druhá část jejich aktivity je, že my, kteří toto kritizujeme, že za nima nestojí žádná studie, žádný vědec, nic, ta oni nemají argument. No tak jako vždy, to, co dělali, Putin už jim došel jako zbraň, to už tak moc nepoužívají, občas ano, jako jo, a teď už prostě začali s tou řízenou opozicí, někde můžou mít pravdu, někde taky mám své pochybnosti, ale řeknu to na příkladu, jeden pán, který ho vůbec v životě neznám, tak někde zveřejnil ve svém vysílání, které poslouchá 200 lidí nebo kolik, jo, nic, teda nic významného, že já bych měl jít do vězení, protože já jsem řekl, že by se měly snížit ceny energií a že jsem nepožadoval, aby byl vydaný zákon, který by toto umožnil. Tak na to musím říct, že to je přesně ta snaha o takovou tu likvidaci někoho, jo, pod touto záminkou, že kdy tu dobrou snahu někdo označí za jako něco, že člověk nesplnil a tak dále, jenomže ten člověk vůbec nepochopil, že ten zákon už existuje, jmenuje se zákon o cenách z 90. let, který pořád požadujeme v elektroenergetice zejména, ale i v zemědělství, podle kterého ČES by měl právo do svých cen zahrnout jenom oprávněné náklady a přiměřený zisk. Ten zákon existuje a měli bychom se soustředit na to, abychom ho prosadili a na to pořád upozorňujeme. A to tihle lidé, jak prostě mají za úkol likvidovat všechny, kdo nesouhlasí s touhletou zrůdnou koncepcí nulových emisí a takovéhle nesmyslů, odborní totální pitomosti, ideologicky šílené, naprosto hloupé, tak prostě oni nemají nic, žádnou zbraň, tak se vydali touto cestou a obávám se, že to bude sílit. Já se toho obávám taky. Obávám se toho dvojnásobně, protože já jsem, abych se přiznal, pane Štěpáne, tak já jsem hodně spolíhal na to, že po celé Evropě, od Francie na západě až po Slovensko a Maďarsko, včetně Polska na východě, tak i když Polsko je trošičku výjimečně, ale tím zvolením toho šílence Donalda Tuska, takže se obnovují ty pronárodní hlasy a že by se mohlo změnit složení Evropského parlamentu
A Evropská unie by mohla jít tou cestou, jakou původně jít měla, a ne na zničení Evropy ekonomicky i sociálně. Jenomže to říkáte na to, že v poslední době se objevují takové informace, že se to štěpí. A já jsem z toho smutný, protože ta naděje, která tady byla, tak se pomaličku, polehoučku hroutí. Jo, mám na mysli tím, že v Německu velmi zesílilo Alternativa pro Německo a AfD, a v jedné té frakci, bylo to v Bavorsku, tak byli neonacisti. A oni se tím netajili, a to byli ti, kteří volali po zrušení Benešových dekretů a navrácení Sudet a takových věcí, nebo česky řešeno pohraničí našeho. Jenomže oni, tato frakce byla potom potlačena, nicméně jako volební lídr AfD do Evropského parlamentu se stal jakýsi, křestní jméno si nepamatuju, příjmením se jmenuje Krach, psáno s H na konci. A to je evidentní neonacista, který prohlásil, že ne všichni SS-mani byli špatní lidé, že se mezi nimi našlo mnoho lidí, mezi SS, kteří byli pozitivní a pomáhali. Já takové případy neznám, nicméně okamžitě se ozvala francouzská strana Marine Le Pen, ta Národní fronta, s tím, že nebudou sedět v jedné frakci s AfD, a k tomu se přidalo dneska SPD. Popravdě řečeno, já jsem zaregistroval už minimálně 3 měsíce dozadu, že když tady u mě v rádiu hovořil Tomio Okamura o potenciálních spojencích v té frakci ID, tak nikdy nehovořil o AfD. Nikdy. Hovořil o holandskému chartu nebo nizozemskému chartu Wildersovi, o Marine Le Pen, o Viktorovi Orbánovi, ale nikdy tady ty 3 měsíce nemluvil o AfD. Mně to bylo divné. Teď vím proč. Jak se na tohle díváte, pane Štěpáne, že se ta vlastenecká fronta takhle posunula a zase se hroutí, jako před každými volbami? No, to je to, co jsem říkal, že já na ty volby zase tak moc nespoléhám, protože i když vznikne, bych řekl, nějaká opoziční strana, která to myslí upřímně, tak vždycky tam tito vládní agenti, těch globalistů, nasadí svoje koně, kteří se tam vetřou, zkušení, prošli i k stranama a všechno, a ti potom mají za úkol celé to hnutí zničit, rozložit a tak dále. No, takže musí se každá ta opoziční strana proti tomu bránit. My se ubráníme, o tom nemám pochyby, protože my máme svých 12 bodů programu, máme princip přímé demokracie, to jsou 2 takové pilíře. Pokud někdo s námi chce spolupracovat, tak tohle by měl respektovat. A já si myslím, že je potřeba ty strany právě sjednotit na základě těchto 12 bodů, to je jako nejenom ta energetika, ekonomika, dostat to z krize, zemědělství, ale i zdravotnictví, vojenské věci, školství, životní prostředí a tak dále. Těch 12 bodů, kde máme tak nějak naznačeno, co by se mělo dělat, a na tomto základě by se měly spojit různé strany hnutí. My zkoušíme teďka nejenom ty lidi v regionech, ale zkoušíme se napojit na různá hnutí, které vytvořily různé skupiny obyvatel a mají takový, bych řekl, podobné zájmy jako jedno, třeba docela podporované, kde oni říkají, musí přijít třeba vláda lidu ze spoda, jo, my s tím nemáme problémy, a politici musí být odvolatelní, s tím nemáme taky problémy, akorát, že to nechtějí řešit vůbec přes politickou stranu, jenom teda přes lidi a takhle nějak sjednotit, tak obávám se, že to je trošku takový idealistický, ale zkusíme se na ně napojit, propojit, protože v principu jsme na jedné lodi, a to není jenom s tímto,
spolkem, ale takových je tady 100 nebo i více, prostě sjednotit i to, co vzniklo, a ono se to začíná už tak nějak jako dařit, že už jsme měli několik setkání s takovýma různýma skupinama, kde jsme si vlastně vysvětlili, o co komu jde a jak by se mělo postupovat. Tak já vidím právě v tom, že nakonec moje hlavní snaha bude dostat ty lidi do ulic, prostě jo, protože jiná cesta není, jinak nás to tady zničí. Když potom řeknu to, co nám chystá naše Evropská unie, naše vláda, oni to mají rozporcovaný, jak nás zničit na 10 let, 24-25, teď už vyšly plány na Green Deal 2, to je od roku 2027, ta různá opatření, mimo jiný, to znamená zvýšení cen benzínu a nafty o 10 korun na litr, fosilní paliva, vlastně zničit, ale nenahradit ničím, to znamená, žádná energie tady nesmí být, musíme tady být bez energie, ve skanzenu, vrátit se do středověku. To je vlastně cíl Green Dealu, nic jiného. Vytáhnout z nás peníze a dostat nás do středověku. No a takže proto to, co tedy volby, jako těma volbama, dobrý, budou eurovolby, a teď jste sám říkal, že ty strany, které by měly mít opoziční a vypadalo to nadějně, tak se tam dostaly už různé skupiny. To AFD už tam od začátku měla tu nacistickou frakci, která chtěla zrušení Benešových dekretů. Už tam byly od začátku, jenom se tak neprojevovali. Ne, oni je potom zrušili. No, no. Oni je zrušili, jenomže no. Se tam dostali se stejným smýšlením další, kteří se uměli v podstatě maskovat, jo. A teďka, když... Se dá koukat. Přesně tak, je to, a to je nebezpečí, pane Štěpáne, všech politických a těch opozičních stran, protože oni mají velmi sofistikované a vycvičené lidi, kteří se dokáží vetřít, a ty strany nemají šanci to poznat, až pokud oni rozhodnou sami, že ji zničí, tu stranu. Protože tímhletím prohlášením toho kracha, nebo kraha, tak tím velmi před těma volbama AFD uškodili, a to byl jejich účel a úmysl. No vidíte, jak to měli vymyšlené, tedy aby jako v podstatě právě těsně před těma volbama tam přišli s jakousi ideologií, která pro ty lidi není přijatelná, a tím pádem celé to hnutí nebo stranu vlastně zničí jejich reputaci a zničí jejich volební preference, tak to je přesně krásný případ, tedy kdy oni se dostali i do toho vedení, a to my právě tady nesmíme dopustit, jako my jako JASAN to rozhodně nedopustíme, tam je to jasné, tam prostě nikoho právě nechceme pustit do toho vedení, aby něco takového se nestalo. No. Takže to si musí každé to hnutí toto ohlídat, a bohužel tyhle ty hnutí, a třeba i ve Francii Le Pen nebo Meloniová v Itálii, taky se ukazuje, že to nebyla až tak, když jako člověk slyší, co říkala před volbama, co všechno udělá, jaký má názory a co potom dělala po volbách. No to je pravý opak. Je vůbec ještě tato paní ještě v opozici, chce vůbec nějaké změny, nebo odsouhlasí všechno? Paní Meloniová. Je to vlastně takový Fiala, který se zase jinou cestou prolhal k moci. No a to máme Německo, to máme Itálie, že jo? Tak zbývá Holandsko, zbývá Francie z těch silných frakcí. Tak je otázka teda, jestli skutečně tyhle frakce získají potřebnou sílu, aby aspoň něco v tom europarlamentu dokázali změnit. No, já věřím, že jo, protože i když jako třeba i v tom ADV a AFD bude vedení tito lidé, ale přeci jenom do těch eurovoleb je část lidí zvolí, a ty jednotlivci, ty vůbec nemusí souhlasit s tím, co se tady bavíme, ty můžou být skutečně proti zrušení Green Dealu a všeho toho dalšího. Takže se tam ta silná skupina těchto opozičních stran, které mají jasno, jako u nás JASAN, Green Deal, priorita číslo 1, zrušit, priorita číslo 2, pryč s touto vládou okamžitě. Jo, všemi legálními prostředky. Neměníme to, je to pořád stejné. S touto vládou se nedá jednat,
nemá to smysl, oni jsou řízení, oni nic nerozhodujou. To bychom museli jednat s jejich páničkama a ty mají jasný zadání. Takže je to úplně jasné. Jde o to, aby ta hnutí si udělali taky takovou analýzu toho, kde jsou, jaké mají partnery a jak chtějí postupovat. No a já se obávám, že řada těch hnutí, těch západových českých, že to je spousta takových výkřiků, spousta lidí, kteří povídají a nemají ani ten odborný analytický základ, protože to bylo přesně vidět na těch Němcích, kdy jeden ten náš kolega taky z toho hnutí Jasán, který jezdí do Německa a jedná tam i s těmi zemskými vládami a říkal, jak tam ty zemědělci chystají ty stávky a tak dále a že tam teda mají jako prioritu zrušení Green Dealu a pryč s vládou a on jim říká, no a tak nám řekněte, jak přesně si představujete ten Green Deal, co tam je a jak ho chcete zrušit. A oni mu prý říkali, ale teď my to kopírujeme od vás, vy tam máte odborníky, my je nemáme, my to všechno kopírujeme od vás. No, takže my celkem odborně máme jasno, víme, proč to vzniklo, jak to vzniklo, co se s tím má dělat, že jo? To všechno víme, ale zase bohužel tady ta společnost, to jsou jako ta společnost, ta je skupiny těch vymitých mozků, jinak se to nazývat nedá, neříkejme jen liberálu, já když to slyším, jaká totalita může mít co společného, co si s liberálem, ale tě to blbost. Takže tyto toaletní zmetci, abych řekl, toaletní a totalitní, nic jiného to není, tak to je prostě skupina, která nás tady ničí, chce zničit a ta situace se skutečně vyhrocuje, doufejme, že nedojde k tomu něčemu podobnému jako na Slovensku, kdy nakonec, jelikož asi pan Fico, tak jak čtu ty zprávy, byl nepohodlný, no tak zkrátka mu byl určen určitý osud. Nevím, jak, to se ještě pořád o tom diskutuje. Ale tady taky vidíme, že když potom se ta skupina, která nesouhlasí s Green Dealem a s migrací a se vším, dostane k moci, tak pořád ty globalisti a ty jejich loutky tam mají na všech těch pozicích ministerských, soudcovských, policejních, všude spoustu kolaborantů, kteří si vzali za úkol zničit ten stát. A my je tady máme taky. To si musíme uvědomit. Jo? Takže není to lehká situace. No a uvidíme, eurovolby budou brzy, tak uvidíme, jak to dopadne a jak lidé u nás volí, pokud tedy to bude sčítat Hewlett Packard, no tak už výsledky víme předem, že jo? Tak doufejme, že tentokrát to nebude sčítat. Já nevím, kdo to má sčítat tentokrát. Já jsem se tehdy dočetl, že to sčítalo, že to sčítal ESET, ale to je jedno, to je stejná banda s Hewlett Packardem. Teďka bych se rád k tomu CO2. Pane Štěpáne, když přece už od základní školy z hodiny biologie, botaniky víme, že CO2, neboli kysličník uhličitý, jak jsme se to učili my, je základním stavebním kamenem veškerého rostlinstva. A veškeré rostlinstvo je základem přežití v podstatě i člověka. Jo? Tak co tady mluví za to, že to je nesmysl přeci. Jo? Ty vědci, který já jsem četl nějaké skutečně vědce, který to odsuzují, tenhle Green Deal, tenhle ten nesmysl, jak je možné, že to dokážou takhle prosazovat? Proč na to chodějí, přistupují ti lidé? Teď je to nesmysl. Přistupují to, prakticky to prosazují jenom politici a jimi zaplacení novináři a média. Jinak nikdo jiný. Není už dneska žádný vědec, není žádná studie, která by doložila, že CO2 je škodlivý. A když se podíváme na příklady z praxe, tak víme, že to Německo, který má, já nevím, 80% výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů, má vyšší emise rakovinotvorných látek než v roce 1990, kdy žádný Green Deal a žádné fotovoltaiky nebyly. To znamená, že celý ten Green Deal vede jenom k tomu, že se zvýší emise. Ne sníží, ale zvýší.
To je ta část, teda, jak jste říkal, důkazní, jak oni můžou. Jednoduše, víte proč? Protože došlo k tomu, že tady vznikl BRICS a BRICS, protože to je síla Číny, Ruska, Indie a tak dále, přidávají se další státy a tyto státy mají v rukou vlastně obchod s ropou. A oni začali obchodovat ne v dolarech, ale v jiných měnách. Tím pádem Američané přišli o biliony korun. Takže když to bylo v dolarech, tak oni z toho získávali příjmy. Oni tiskli bezcenné papíry jako dolary a za to si skupovali svět. A teď o to přišli, o ty zdroje příjmu. Potřebovali to něčím nahradit. Mají tady loutku Evropskou unii a Evropská unie má největšího poskoka, největšího patolízala, který je vždy na čele Českou republiku. Takže Evropská unie něco vydá ve prospěch USA a ČR to ještě násobí 10 a zavede to na nás. Proto je to tak zničující u nás. Jo? Takže tady vlastně došlo k tomu, že ten nástroj, ten zdroj peněz, který má nahradit tyto příjmy z ropy, z těch obchodů s ropou, jsou emisní povolenky. To znamená takzvané ETS 1, Emission Trading, jo, s povolenkama, ta první etapa, která zatížila velký průmysl těžký a energetiku, tak teď nastává právě, kdy schválili zrovna včera Evropský parlament, schválili Emission Trading 2 a ten právě do povolenek zahrnuje také osobní dopravu, bydlení, zejména vytápění budov. A tam je stanovená i cena té povolenky, že 45 euro za tunu CO2, ale očekává se, že to bude 100 až 200 euro. Všechny tyto peníze vytáhnou z nás. To má nahradit příjmy z ropy. Proto se zavádí emisní povolenky. Proto se tak likvidují lidé doslova, kteří, a to může být i fyzická likvidace do budoucna masová, lidí, kteří říkají, že emisní povolenky jsou podvod, že to je švindl, to, co se tady bavíme, že to není něčím doložený, ono je to nezajímá. To je to, že když teď budeme dělat ten seminář 28. května, kdyby někdo tam chtěl jít, tak se může přihlásit, já tam zkusím dostat ještě, tak tam nepřijde nikdo z poslanců vládních stran. Já se vsadím, že určitě. Přijde tam jeden nešťastník jménem Holub z Ministerstva životního prostředí a když vidím, co on to plácá za pitomosti, musíme prostě ty emisní to na nulu a tím zachráníme planetu a tím končí. Žádný argument, žádný čísla, žádný studie, žádný vědecký podvěd. Musíme, protože Evropská unie řekla. Evropská unie to řekla proto, protože z nás potřebuje vytáhnout i z toho průmyslu, který už zlikvidovali a z té energetiky, který nás zatěžuje těmi emisními, tak teď už to půjde na lidi, teď už to půjde na domy, to je to, co furt říká. Teď už půjde na osobní dopravu, teď už to znamená, že za benzín naftu od roku 27 zaplatíme 10 korun navíc díky tomuhle. Veškeré fosilní paliva. A teď si představte, teď je vidět, jak oni jsou, jako by řekl, arrogantní a hloupí. Máte tady kondenzační kotle na český plyn, na zemní plyn, které mají účinnost 95% a jsou tam nulové emise síry, nulové emise rakovinotvorných látek a mají účinnost 95%. Co oni udělali? Protože z toho by se žádné emisní povolenky nemohly platit pořádně, s touto účinností, to je taková ta bílá pára, jsou to kondenzační kotle, který dneska máte povinný, když stavíte barák, si instalovat, což je v pořádku, tak co oni? Oni je zakážou, protože nemají argument. A místo toho nasadí soláry, který vyrábí elektřinu 1000 hodin z těch 8760 ročních. A to jenom, že si je použijete na svícení nebo hoře vody 3 měsíce v roce. Nezatopíte s ním, ale to má být základ vytápění. Oni jsou tak arrogantní a drzí, že toto vydávají za základ energetické koncepce a k tomu tepelná čerpadla, které zároveň zakázali,
protože tam máte ten poměr 1:3, 1:4, 1:3 je nejlepší, to znamená, že vy vyrobíte, řeknu, 3 díly elektřiny, ale jeden spotřebujete na tu výrobu. Jo? To znamená, má to vysokou spotřebu elektřiny. A ty emise, které z toho jdou do vzduchu, to jako je hrůza. Jo? To prostě jsou vysoce škodlivé emise při výrobě té elektřiny z tepelných čerpadel. Ono se jich tolik neinstaluje, to nikdo nechce. A oni jdou tak daleko, že donutí všechny, aby si tam dali povinně, budete instalovat soláry na všech domech, abyste si zatopili. A oni ví, že si nezatopíte v zimě ani den. 7 měsíců, 8 měsíců v roce si nezatopíte a nic jiného nebudete mít povolení. Takhle oni jdou daleko. Dřevo zakázat, zemní plyn, to má 80%, když máte dobrý dřevo. Na místo toho soláry, který doplněné hnědouhelnýma elektrárnama, které nebudou v optimálním režimu, nejsou stavěny na to, aby vykrývaly výkyvy toho, že chvíli vyrábí, chvíli nevyrábí ty soláry podle toho, jak svítí slunce, tak jejich účinnost přes 30% klesne na 10-20 a chrlí to 1000 látek znečišťujících do vzduchu. To nevadí 95% plynový kotel, zakážeme. Co to je za zločince? To je banda lotrů, kteří mají být na 100 let ve vězení. Jo? Nic jiného se o tom říct nedá. Jako možná mě zabijou, to je možný, to oni umějí, jako, ale je to tak. Jo? A toto se na nás valí od roku 27, říká se tomu ETS2, toto. Jo? Takže toto znamená, že pak to bude i lodní doprava, letecká doprava. Teď si představte, zničej domácí zemědělskou výrobu, budeme to dovážet, jak říká pan Fiala, všechno budeme dovážet, zemědělství, nebudeme nic vyrábět, ani zemědělství, všechno budeme dovážet. No jo, ale tu dopravu s těma loděma zatíží emisníma povolenkama. Za kolik tady budou ty potraviny navíc jedovat? A toto úplně v klidu chystá Evropská unie, naše vláda. Normálně to včera schválili, ano, že to bude od roku 27, jo? Evropský parlament to schválil. Právě. Je to nová kategorie zelených povolenek, která právě toto zahrnuje. Osobní doprava a tak dále, jo? Jak jsem říkal, rodinný domy, všechno. Takže co s tím? Má toto smysl řešit volbama? Já si myslím, že skoro ani ne. Jo, taky je to nutné teda se o tom bavit jít. Ale tady je potřeba jít do ulic. Jo? Jinak to nejde, už to říkám víc než rok, spíš dva. Jo, pořád se o tom utvrzuju, protože jsem zcela jednoznačně předpokládal, že něco takového ta Evropská unie provede a oni to taky dělají, oni jedou pořád dál a dál, protože jim chybějí ty peníze. Chybějí jim ty peníze z toho obchodu s ropou, ty biliony korun musí vytáhnout z nás přes emisní povolenky. A udělají to, jo, protože taky třeba říkají, celkové množství emisí, na které se té nové povolenky vztahují, je kolem 1000 milionů tun uhlíku za rok, ale na dotace bude uvolněno 20 milionů. To je dobrý, co? Oni nám pomáhají, takhle oni to vždycky dělají. Zavedou smrtící nástroj a pak všechny noviny píšou o tom, že 20 milionů něčeho se dá zdarma, aby se to snížilo. No, prostě podvod, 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 lež, všechno. Jo, takže to... toto běží, toto teď běží, toto se právě tento týden schválilo. Víte o tom, četl někdo tady něco v novinách? Ne, nepsalo se to vůbec nikde, ano. Psalo se to na Alternativě a mluví o tom ti správní europoslanci, mám na mysli, mluvil o tom pan doktor David, ale jinak oficiálně se to v našich novinách a na internetu neobjevilo. Ale ono to není, pane Štěpáne, všechno, ono to jde ještě dál. Oni naplňují ten nový reset toho Karla Švába, který tvrdil, že jenom ten člověk, který nic nevlastní, je šťastný. A tak oni, a už to psali i dokonce mainstreamová média, jak zvedli daně z nemovitostí a někde zvedli tak, že platí pětinásobek loňské platby a zároveň tam upozorňují, že to bude ještě stoupat. To znamená, že oni chtějí udělat daň z nemovitostí. Za prvé chtějí ty, jak jste říkal, ty nemovitosti přestat vytápět, aby se tam nedalo bydlet.
a za druhý je chtějí zatížit takovými vysokými daněmi, že to většina lidí nebude schopná zaplatit a bude se muset těch nemovitostí vzdát. Kam půjde bydlet? No oni říkají, no můžou se rodiny sestěhovávat, můžou jít do těch azylových domů, jednopokojových, třeba celá rodina. To je ten cíl Karla Švába a Evropské unie a tato naše vláda to krok za krokem všechno spolu s těmi emisními povolenkami a ze vším všudy. Takže oni to zničení té Evropy, a Česká republika má být jako ukázková, zničená první, tak oni to všechno dělají najednou a dohromady. Nikde se to takhle o tom nehovoří a nikde se to nepíše a většina lidí tomu nevěří. Až to zjistí a uvěří, už bude pozdě. No, já myslím, že to je tak s tou daní z nemovitostí, že tam ty koeficienty zvýšení si stanovují obce někde, kde už mají vysoké, mají třeba jeden, někde mají ty čtyři. Výsledek potom je, že někde se to někomu zvýšili ty daní z nemovitostí o 20-50%, někde o 4x na 400%. Ano, ano, ano. A na Zlínsku 500%. Nejlepší, že stát má deficit rozpočtu skoro 300 miliard každý rok, nebo i 400. A obce, kterým tyto příjmy přijdou, mají přebytek 500 miliard korun a neví, co s tím. A těmto obcím toto ještě dají. A tady zase vidíte tu lumpárnu. Budoucím majitelům těch domů a všeho postavíme dálnice, uděláme vysokorychlostní železnici, jo, dáme jim domy, o kterých připravujeme původní obyvatelstvo, na to peníze budou. Vždyť se podívejte, jak jásají naši politici. Čemu je vysokorychlostní železnice do Brna? Tak nám to zkrátí o 30 minut, o 40, ale od letošního roku, ačkoliv ty České dráhy měly loni rekordní zisk, jo, a není to potřeba, tak zvýšili jízdy až o 50%. Na dráhách. Takže oni tady pěstují ziskový státní podnik jako ČES, Český dráhy a tak dále, řadu jako dalších a tohle všechno. A oni vlastně totéž ty emisní povolenky, teda ty daň z nemovitosti, ty příjmy dali na ty obce. Ty si vymýšlí nesmysl, kromě cyklostezek a bazénu a já nevím, už zimních stadionů, nebo oni už neví, co s tím. Některý taky třeba, oni se nepřiznají. Oni neřeknou, že to nechtějí. Oni to budou mají v kapsách, tak proč by protestovali? Normální by bylo, že by to prostě těm obcím sebrali, snížili místo 500 miliard, když stát je v dluhu, tak by z toho 300 miliard sebrali a dali by to na ten schodek státního rozpočtu a jsme z toho venku. Ne, oni jim ještě přidají ty daně z nemovitostí, aby nám ten budoucím vlastníkům to prostě vydláždili zlatem, ty města a všechno, až tam přijdou. A mezi tím zničej právě přes ty emisní povolenky z rodinných domů, to jsme se bavili, to je to auto v garáži, topení, to není jenom topení, to je to auto v garáži, jo, a všechno, teda to, že to není zateplený, za to se bude platit, jo, k tomu jako ta osobní doprava, to znamená, že teda litr nafty, benzínu o 10 korun na litr, no tak bude 50 korun místo 40, a zase, když bylo dřív, cena ropy je řádově 80 dolarů za barel. Když to bylo dřív, tak cena benzínu při této ceně ropy byla 30 korun. A proč je teď 40? A to vidíte, jak oni to tlačejí. Zase jsme rekordmani v druhém pololetí jako 23. Nejvyšší ceny elektřiny v Evropě. Zase. Jo? A já to pořád říkám, že to je všechno lež, co vykládají. Vela vystoupil. Už je dobře, už jsme venku z krize. Jo, ale najednou přišli na to, že naše inflace zase rekordně stoupá. Ano. Jo? A ceny energie taky, když jsou vysoké ceny energie stoupají, tak stoupá inflace, to je logický, že jo, to je základní příčina toho. A takhle oni jedou, oni prostě připravejí ty lidi, jak jste říkal, ale to není proces najednou, to je ten desetiletý. Ano, to je nadíle. Za krokem, oni to dělají krok. Teď se podívejte, emisní povolenky na průmysl, těžké a energetiku. 3 roky na to emisní povolenky na domy, osobní, leteckou, lodní dopravu, všechno. Jo, benzín, ropa, jo, plyn a všechno.
takhle jdou rok za rokem krok a jedou a je jim úplně jedno, co kdo říká. Ať si každý říká, co chce, ať si to říká v Evropském parlamentu, ať si to říká v Senátu, jim je to jedno, jen si povídejte. Hmm. Jediný, z čeho mají strach, že ty lidi půjdou do ulic a řeknou, my chceme tohle. To je jediný. Já jsem tady měl včera pana Vrábela v rádiu, byl přímo ve studiu, a on pozval lidi na demonstraci za mír, protože naše vláda chce válku, takže on za mír na Václavský náměstí 1.6. a řekl mi potom po pořadu, že kdyby přišlo 500 lidí, tak se nenechají, jako neřekne jim rozejděte se, ale pojďme na hrad a pojďme tam všichni a ke sněmovně a budeme požadovat, ať odstoupí. Když by tam přišlo 500 lidí, tak policajti s tím nic neudělají, protože ten dav by je ušlapal. To je jediná možnost, říkal pan Vrábel, jak zastrašit tuhletu vládu k tomu, aby šla od koryt a nechala tady vládnout odborníky, kteří by tu republiku zachránili před krachem, protože my spějeme ke krachu a to se taky neříká. No jistě, no. Jako dá se s ním souhlasit, jenom teda si myslím, že zrovna jemu tam ti lidé nepřijdou, protože jako mu nevěří. No. To znamená, že aby k tomuto došlo, a je to pravda, těch 500 000, ale to by potom měl být počátek něčeho, že nepůjdou jenom nahrát, ale pak už to nepřestane. Ano, tak už se dostanou, ano. Dohodnou na organizaci protestu, že to bude každý den někde. Jo, ale a takhle pořád, masivní. A pořád, takhle masivní. A nebude tam ta vláda odborníků. Jo? A nemusí tam být, říkám, nikdo jako já nebo něco, ale opravdu odborníci. Jo? Je jediná cesta, nemůžou tam být politici v této situaci, co se nelíbí politikům, ale ani vládnoucí, ani opozice nemají odborníky. Jako nemají. Jako, jo? Takže jako na tu přechodnou dobu, aby se to dalo dohromady a znova se zavedla už demokratická společnost s novými stranami, ne s těmi loutkovými, které tady jsou, ale s novými, plus ty opoziční, které tady dneska jsou, že jo, tak potom zorganizovat ty svobodné volby, něco jako opravdu bylo na tom Islandu, že prostě ta revoluce to smetla, rok se pracovalo na tom, že se zavedly ty nový mechanismy, nová ústava, bankéři se pozavírali, zestátnili a všechno to, co je potřeba udělat. Zavedli se takový ten zákon o cenách, zemědělství, energetika, jo, to znamená ceny elektřiny rovnou na polovic nebo ještě míň a tak dále. Jo. To všechno se dá udělat, jako víme jaký nástroje. Chybí nám ty lidi v ulicích, protože sedějí doma a bojí se. To právě se mi líbilo, jak jsem viděl pořad o Karlu Čapkovi, tak tam bylo řečeno, jak on v roce 1938 řekl, ještě mnoho Čechů se nenaučilo myslet. A to platí i pro tuhle dobu. Ano. Oni ještě nepřemýšlí. Občas narazíte na takového zabedněnce. Jo, na takový vymytej mozek, že na to nemáte argument. To je člověk naprosto tupej, který není schopen přijímat. Ten už je tak daleko. Jestli je to po injekcích, nebo po čem to je, jo, nebo vrozená vada, já nevím. Ale prostě to je neuvěřitelný, jo, že ten normálně, když řekněte těm lidem, jako vašim posluchačům, nebo i ti, kteří mě různě poslouchají, nebo se s nima člověk baví, tak řeknete argument a oni si ho zváží, je to pravda, není to pravda, zařídí se. Přijmou, nepřijmou. Tenhle člověk ne, ten má jasno. Čísla, argumenty, nezájem. My, to je Putin za to může a my musíme bojovat a já nevím co, že jo. No tak, jako takovýhle lidé, ono už podle mě už to není ta většina, vůbec ne. Jako jo, už zdaleka ne ta většina, ale pořád tady jich je dost, jako a tady máme ten problém, že pokud něco takového se bude dělat, tak tady budeme mít skupinu aktivních, skupinu, ta bude asi nejširší, souhlasících, kteří budou sedět doma a budou tleskat, aby to za ně někdo vyřídil, a pak tam budete mít vymité hlavy, kteří budou moc doma si stěžovat, že někdo takový je v ulicích a mezi nima spousta zaplacených agentů, který okamžitě v novinách, v rádiu, v České televizi rozhlásí teda, že co je to za dezoláty. Jako, jak to umějí pořád. No.
bez argumentu, beze všeho. Já když jsem viděl dneska tragikomických 5 článků na Seznamu, tady je vidět, jak se to vyhrocuje. Jak ta propaganda totalitní, jak ona přitvrzuje, to jsou tak pitomí články neskutečně. Ano. Máte 2-3 stránky a není tam nic, jenom že všechno je skvělý a bude to ještě lepší a musíme se, a my jsme asi udělali nějaké chyby a vláda se musí no prostě hrůza, jo. Toho je, to je plnej provládní tisk, ani nemluvím o Foru 24 a o takovýhle jako bulvárním tisku, jo, ale to prostě i v těch normálních novinách často, že se objevují takový články, kde redaktoři už jsou známí, jo, tak a o České televizi ani nemusím. Vždyť se podívejte na tu hru, na to, jak je skvělá, samé veselé pořady tam jsou od rána do večera, samý realitní show přihlouplý, všichni se chechtají, smějou, pak tam přijdou panáčci z vládních stran, pronesou spoustu hloupých řečí, pohádají se o ničem a pořád skončí. A to je od rána do večera den co den a ty lidi na to koukají. Nějakých třeba 30% už dneska, já nevím, slyšel jsem, že Českou televizi už sleduje tak 300 tisíc lidí, ne víc. Jo? Tak prostě to je pak hrůza. No. Tady se taky vůbec nepsalo o tom, jak jste mluvil o tom, že se musí ty demonstrace opakovat, že v Srbsku se dostali k parlamentu v volbách k moci strany, které usilovaly, aby se Srbsko zařadilo do Evropské unie a do NATO. Byl to paradox, protože do dneška tam ty lidi jsou pamětníci toho, té války, vyprovokované války na Ukrajině a na Jugoslávii. A co se stalo? A tady se o tom zase nepsalo, pane Štěpáne. Tam byly ohromné demonstrace, které trvaly měsíc, možná díl. Chodili k těm politikům, chodili před prezidentský palác k tomu Vučičovi. Až nakonec to bylo tak masivní, že ten prezident musel tu vládu rozpustit. Byly nové volby, předčasné volby, a dostala se tam k moci skupina nebo strany, které jsou prosrbské a proti NATO a proti Evropské unii, protože to je konec. A tam bylo jasně vidět, že když ti lidé vydrží a chodí tam, tak to vedlo k úspěchu. Tady jsem o tom nikde, já jsem se bavil s jednou Srbkou, takže to vím od ní, ale tady v našich novinách jsem se o těch před časem o těch velikých demonstracích v tom Srbsku proti té prounijní vládě nedosvěděl, nedočetl, protože ti novináři tady doslova lžou. Otáčejí všechno. Je to hrozné. No já myslím, že to je tak, že právě vidíme, jak tenhle ten totalitní systém, jako jo, jak on přitvrzuje v tom smyslu, že jedna lež, za týden ještě větší lež, za další týden pětkrát větší lež, jedna za druhým od rána do večera na všech možných jejich médiím, kde jaký blbeček, novinář a redaktor v kravatkách to tam chrlí, ze sebe vůbec neví, co mluví, jo, je to příšerný, je to tak hloupý, nesmyslný. Tak to prostě probíhá, tohle ten proces oblbování lidí, to je souboj s časem, kde oni ví, že ta Česká republika touto vládou je jejich, tady si můžou dělat, co chtějí, tady mají policii, soudy, redaktory, politiky, všechno. Jo, všichni jsou, když se podívejte na ten proces, proč ty politici čeští odhlasují všechno. Když ten europoslanec má 350 tisíc u nás a v Polsku a Británii všude 120 měsíčně. No tak co udělá ten poslanec český? To je úplně jedno, co je. Ten odhlasuje všechno. A takhle je to se vším. Takhle státní zaměstnanci a všechno. Jako spousta státních zaměstnanců má mizerný platy, jo? Ale taky a takhle zaplatili policii a všechno, jo? Takže oni teďka zaplatili umělce. Podívejte se, jak začínají umělci, oni musí být zajištěni. Jo? Budeš spolupracovat, dostaneš peníze. No tak už spolupracujou. Teď se podívejte, jak vylejzají. Ano, ano, ano. Nemají argumenty, nemají žádný nic, jenom zase hloupé úsměvy a hloupé řeči, jo. Takže
takhle oni to organizují, že si přidávají další a další skupiny, aby ty lidi oblbli, jo? Že známá tvář, ona něco řekne, ona je to totální pitomost, ale on to řekl, ten a ten, no tak to bude pravda. Jo? A tak to je pak těžký, že? Ale tak hold, jsme v té situaci, kdy na jednu stranu oni přitvrzují, to znamená právě těma vysokýma cenama energii, že to teď, jak já to vidím a chodíme to domů, jak ty lidi jsou zoufalí, kolikrát měl jsem elektřinu 1500 korun za megawatt hodinu, teď mi dávají 4000, já to nezaplatím, ze 3000 měsíčně mám 8, kde na to mám vzít, já na to nemám, jo, a to je jedno za druhým, takhle, jo, takže to na ně dopadá, plus ta daň z nemovitostí, jo, tedy když se podíváte, tamhle někde na ministerstvu někdo spáchal sebevraždu. Mě by zajímalo, kolik lidí spáchalo sebevraždu třeba skokem pod vlak, nebo tak, jo, když to člověk vidí, jako furt tady ta trať přerušená tady, nebo metro, to je pořád. Nikdo to nenapíše, jo, že přivádějí ty lidi do zoufalé situace. No, nehledě na to, že už před 5-6 lety řekli lékaři, včera každý druhý člověk bude mít rakovinu. Tak co bychom měli dělat? Všechno pro to, aby se to nestalo. Co my děláme? Děláme Green Deal, který k těm solárům, který jsou na nic, vyrobí 1-2% elektřiny za rok, který potřebujeme. Tak tomu na plný pecky pouštíme ty staré uhelné elektrárny, které chrlejí rakovinotvorné emise za potlesku našich zelených. Těm to vůbec nevadí. Ale vůbec. Jo, takže to přesně vidíte, že to není jenom dopad toho, co oni dělají do té ekonomiky nebo energetiky, že nebude elektřina, nebude, všechno se převede na elektřinu a ta pak nebude. Nula. To znamená, vrátíme se do 18. století, budeme hledat jeskyně. Ano. Tohle oni chystají, tohle. Jo? Tak je to i to životní prostředí zdevastovaný. Vlastně ono je čistší kvůli tomu, že už se tady pomalu nic nevyrábí. Nejdřív zničený těžký průmysl, to už se stalo, energeticky intenzivní jako sklárny a podobně, to už se stalo. No a teď budou i to po tom malým průmyslu a po těch lidech, který připraví o ty domy, protože těch 80-90% lidí tady nějakou nemovitost vlastní, ať už je to zahrada, pole, louka, byt, barák, chata, všichni něco máme, zatímco v západní Evropě to je 20-30%, tak nás o to musí připravit. Ano. No a to celé je takhle dělené, ale pozor, rozložený na 10 let. Když se podíváte na ty jednotlivé kroky, jak to začalo, covidem, zákaz vycházení, to už se vyzkoušeli. Teď to zkoušejí ty 15-minutový města, máte uhlíkový vstup u každej. Takže my vás budeme sledovat a nepůjdete dál než 15 minut od svýho domu. A za měsíc vám ty body budeme srážet, začínáte na sobce, budeme vás sledovat, budeme to, a pak až to skončí, jak už nebudete chodit nikam. Ani si nenakoupíte, jo. Takže si budete hospodařit, autem jezdit nebudete. Elektromobily víme, že jsou na nic, že jo, že prostě to je ekologicky výrazně horší, než ty se spalovacím motorem, navíc jejich likvidace je šílená. Když tam vznikne požár, tak tam uhoříte. Jako to je neuhasitelný, to má takovou spoustu vat. Jako jo, a jedou, všechno půjde na elektromobily. Jo, všechno. Teda, jo, to vidíte, všechno na elektřinu, která je nejdražší a má při výrobě nejvíc emisí. Ne, všechno půjde na elektřinu. A z nich vybereme soláry, elektromobily, tepelný čerpadla, všechno to nejhorší, co je. Jo. Tak tímto směrem jedou a pokud je nezastavíme, no tak můžeme čekat, že o to 27 ty lidi masově přijdou o všechny baráky. Je to zoufalý a navíc nám ještě tady hrozí, že a snaží se o to vehementně přes ten konflikt na Ukrajině, aby do toho zatáhli vojska NATO, aby tady mocí mermo vyprovokovali globální konflikt, který nemůže skončit jinak než jadernou válkou. Budu se o tom bavit v pondělí s panem vojenským analytikem Števcem. Takže ten už to jednou tady říkal, nemůže, pokud se tam do toho konfliktu zatáhne vojska NATO, tak to jinak skončit nemůže. Takže tady nám hrozí taková, tady je jediná cesta a to je, aby se státy zmátořily
vystoupili z Evropské unie a zrušili Evropskou unii v té podobě, jaká je dnes, a vrátili se k tomu, co bylo ze začátku, k volnému obchodu a bezcelním zónám a žádné ovlivňování cizích států nějakýma normama. To jedině zachrání Evropu. Pokud se toto nestane, pane Štěpáne, tak nám není pomoci. No, já si taky myslím, že jako po všech těch úvahách, kdy člověk si říkal, skvělá myšlenka Evropská unie, všichni se budou mít dobře, ty chudší státy postupně se dotáhnou na úroveň těch bohatších, vůbec ne. Evropská unie od začátku je volné sdružení jednotlivých států, kteří všechny ty státy si hájí jenom osobní svoje zájmy a snaží se ten druhý stát potopit co nejvíc. A když tam mají takový politiky jako my, tak se jim to samozřejmě daří. Takže to je ta Evropská unie, kde dneska jsme. Navíc to je zdeformovaný tím vlivem těch globalistů a toho loutkového vedení té Evropské unie. Že? Teď už si odsouhlasili i federalizaci Evropské unie. Že? Což znamená, že ty jednotlivé státy už nebude právo veta, oni si o sobě nebudou vůbec rozhodovat. Oni nám stanoví z Evropské unie počet migrantů, jakou budeme mít měnu, všechno, prostě všechno, jestli budeme očkovaný a čím a všechno. To už si taky odsouhlasili. No. Jediná cesta opravdu jít ven z té Evropské unie, ale po dohodě s jinýma státama jich zrušit a vytvořit něco nového. Přesně tak. To na začátku byla ta Evropská unie, to bylo v pořádku. Bohužel jsme měli ty politiky, bych řekl, nepříliš kvalitní, když to řeknu slušně, že jim sedli na ten lep, že dáme vám zadarmo banky, všechny firmy, vy nám za to nedáte nic, jenom budeme moct dělat montovny a podobně a za to budeme dostávat nějaký dotace. Jo, takže vy se budete mít dobře, všechno nám předáte, my to budeme skvěle řídit, my vám za to budeme dávat dotace, všichni jsme spokojení. Ono to opravdu fungovalo 10 let, nějak takhle. Jako když se podíváte, vesnice, města jsou zrekonstruovaný, průmysl se s tím naučil žít, tak se dělali subdodávky, na kterých se za stolik moc nevydělalo, ale máme šikovný lidi, takže prostě jsme se měli relativně dobře. A toto skončilo, tato Evropská unie, už tím covidem a tím předtím, kde oni to, co už 10-20 let připravovali, začali realizovat. Přesně tak, ano. Začali. Teď jsme v polovině toho cyklu, někde na těch 4-5 letech, bude následovat i další roky, kdy nás další a dalšíma opatřeníma budou likvidovat a budou to zakrývat spousty lží, propagandy, odvádění pozornosti na všelijaký nesmyslný, jako bych řekl, jako by tady byl Babiš opozice, není. Je to jak Fiala, je to to samý, jenom bledě modrým, jo, je to úplně jasný. Přeci teď on viděl na covidu, on odsouhlasil Green Deal. To si někdo myslí, že bude hájit zájmy České republiky, proč? Když mu vydělává x miliard Německu, každý, kdo tam bude ve vládě, mu řekne Andreji, chceš ty miliardy vydělávat, tak budeš dělat České republice tohle. Takového člověka nemůžeme mít čele, to je přeci jasný. Jenže ty lidi to tady nepochopili. Jo, zatím, a zatím to je teda tragédie, proto já na ty volby nespoléhám. Tak, pane Štěpáne, naplněna se 20. hodina, uteklo to jako voda. Děkuji za tu první hodinku. Vážení posluchači, vy můžete už na pana Štěpána psát teďka SMSky na telefon do studia Beta 731 720 756 a ve čtvrt na 9, až se opět s panem Štěpánem uslyšíme a vy nás to slyšíte taky, tak budete moci do pořadu i volat přímo do toho pořadu. Takže pane Štěpáne, zůstaňte prosím připojený a za čtvrt hodinky opět se budu těšit na slyšenou, ano? No, ano, budu připraven. Máme po přestávce. A já volám pana Štěpána, slyšíme se, pane Štěpáne, dobrý večer ještě jednou. Ano, jsem tady. Takže ještě jednou dobrý večer. A jak jsme se tady hovořili o tom AFD, tak já jsem teď o přestávce mluvil s člověkem z AFD a ten prohlásil, že to je pro AFD a vůbec pro ty vlastenecké strany v tom Evropském parlamentu tragédie, že se dostala tato bavorská neonacistická frakce vůbec
tak k moci, že si prosadili toho Kraha, točela lídrině, nebo lídra do Evropského parlamentu. A on taky prohlásil, že chce udělat novou frakci v Evropském parlamentu. No, jakou frakci? Neonacistickou. Já jsem z toho úplně, pane Štěpáne, úplně špatnej. Co vy na to? No tak, je to asi podle očekávání. No, musíme s tím počítat, že tyto pokusy budou, ale je otázka, kdo se k této fašistické ideologii přidá. Já si myslím, že těch spojenců moc nesežené, no. Takže já taky. Si bude osamocen a pojede se dál. Já myslím, že to je ta cesta postupných kroků. No. Prostě tady vznikla opozice, do ní se v této fázi, v této etapě vývoje té situace na politické scéně dostali různí kariéristé, různé takové skupiny, které spoustu věcí nalhali a teď dělají pravý opak. No a začne se čistit i toto pole a dojde k dalším změnám. No. Já to nevidím až tak tragicky. No. Nebude to prostě ze dne na den a důležitý je, že jako si myslím, že i naši politici budou hodně, jsou současně dobře hodně vyděšený, jestli se jim povede, jak si ty volby opravdu spočítat tak, jak se jim hodí u nás, anebo jestli tady zvýší, jako zvítězí takové ty různé strany opoziční, protivládní, tak jestli to tak bude a bude nějakých pár kandidátů z těch 21 od nás, třeba kdyby to bylo 10, no tak už je to taky velká síla, no, že? A tak to bude i v těch ostatních státech. No. Takže doufám, že to veme tento směr. No. Já jsem doufal, že pokud by AFD drželo tu linii, ale říkám, jak jsem dostal ty informace dneska, tak je to taková frakce bavorská, ta bohužel je velmi silná, no a AFD v podstatě zklamali tam její takový ty bezpečnostní vnitřní opatření, že se tito lidé dostali do popředí tak, že byl zvolený tenhle ten člověk do čela kandidátky AFD do Evropského parlamentu. Ale on tam bude, jak jste říkal správně, osamocený, protože on nezíská 7 států, aby udělal frakci. Stejně tak, co říkáte paní Konečné, která má tady okolo 5%, to znamená, že tam, jestli se tam dostane, tak ta bude jediná. A ta oblbuje lidi s tím samým, že ona tam chce založit nějakou pronárodní frakci. Jo, a my jsme se tady už bavili v Svobodném rádiu s odborníky, že to je nemožné, protože musí mít 7 států, zástupců 7 států. A nesežene to ani ten Krach, ani to nesežene ta Konečná. Tak proč takhle oblbujou lidi? No, protože se to hezky poslouchá, zvyšuje to popularitu, že jo? Ano, ale ano. Já bych spoléhal u toho AFD na to, že ty Němci rozhodně nechtějí do války a to AFD, tady ta nacistická strana, neumí nic jiného, než být agresivní, napadat a třeba jít do války. Takže proto ta její popularita taky tak dramaticky klesá, bych řekl, jo? Protože ty poslední, takový, co já vím, volební průzkumy jim tedy jako ten počet hlasů výrazně snížili, ale to si myslím, že ta fašistická frakce přesně tohle chce a dostala za úkol, že jsou řízení jenom na to, aby AFD nedostalo ten 30%, ale jenom 12%, jo, a jejich úkol je splněn. To bude asi ono. No, no je to tak, paní protože Konečná, no tak u nás je to zase jinak, tím, jak je tam víc těch osobností na soupisce, že tam je třeba ten Zdeněk Jandejsek, že jo, tak jako od nás ta jako i paní Dubravská, která tam v tom zemědělství už lecos udělala, umí jazyky, všechno, taky se to ví, tak spousta lidí je zakroužkuje, někteří zakroužkují paní Konečnou, často vystupuje, ale třeba ten Zdeněk Jandýsek s tou paní Dubravskou, oni už taky jako paní Konečná mají 20 vystoupení za měsíc někde, jo, po republice, takže
Uvidíme tedy, jestli to, ona bude ten lídr vůbec toho lepšího, jestli se tam ona dostane. Ani to není tak úplně jisté, jo. Takže, ale myslím si, že tohleto uskupení, třeba jako je SPD, že právě má tu šanci, že pokud ti lidé přijdou k volbám, pokud je něco provere a budou mít strach z toho, jak ty eurovolby dopadnou a půjdou, no tak mezi těma dvěma stranama si zvolí a obě ty strany můžou mít docela slušný počet těch poslanců. Kdo bude dneska volit pětikolku? No právě, já uvidíme. Už nikoho neznám. No. Jo. Všichni, kteří je volili, se omlouvají. Ano, taky to čtu. Nevěděli. Tak kdo je bude volit? Takový ty, co hodně křičej a jsou v novinách. Jo? A ty jsou pořád všude, takže to opticky vypadá, co jich je, ale není. Kdo je bude volit? Ty, co jsou dobře zaplacení. Někteří státní zaměstnanci, kteří mají strach ze změny, policie, soudci a tak dále. Jo? Ale z té masy lidí to není ta většina. Jo? Můžeme se divit, že celá ta pětikolka jako bude mít velmi výrazný pokles, bych řekl, těch preferencí a ta voličská základna se jim hrozně moc zúžila. No. Bylo by to potřeba. Bude to zajímavé, tyto červnové volby. Ano, budou. Bude to určitý signál. Tak a jdeme na dotazy posluchačů. Ano. Dobrý večer. K AFD slyšel jsem, že v každé straně je infiltrováno až 20% rozvracečů. Tohle může být i v případě této strany. Co říká pan Štěpán na to, že mafiáni BlackRock koupili velký balík akcí ČEZu? Znamená to pro nás v budoucnu nějaké nebezpečí, když má Česká republika v ČEZu většinový podíl? Ptá se Pepa z Ostravy. Tak já si myslím, že zatím ne, ale že to tak je nastaveno, aby ten BlackRock nakonec tu většinu získal. Že ten stát úplně tiše nějakým způsobem, tak jak oni to dělají, ani to nikde nebude zveřejněný a podíl státu se prodá BlackRocku a bude to vyřízeno. Jo? Teď si oťukali, že pro veřejnost je to přijatelné, BlackRock to koupil, několik lidí protestovalo, má obavy, no tak si čekali, ono to usne, tak jak oni to dělají. Ono se to povedlo, první krok, no tak udělají druhý, třetí krok a najednou zjistíme, že má majoritu. Jo? To je jako docela možný. No? Samozřejmě, pokud by tato vláda odešla, dá se to zase vyřešit tak, že prostě ta majorita i případná teda nebo zvýšený podíl toho BlackRocku jim bude na nic. Tak jako to se dá jako změnit, jo? Různýma, bych řekl, takovýma trikama, prostě investováním zvýšení podílu kapitálu a tak dále. Takže je to řešitelné zatím teda, protože ta vláda, jak má svoje dny sečteny, tak můžeme čekat, že zrychluje, jak oni říkají, zrychlujeme tempo zelené energetiky, zrychlují tempo všeho, protože ví, že už tam dlouho nebudou. Tak a máme tady takže telefonát. Se nám opravdu může stát a je to velké nebezpečí. Neměli bychom to zanedbávat a měli bychom taky proti tomu protestovat, aby právě tento fond vlastnil jakýkoliv podíl v ČEZu. Myslím, že to není přijatelné. Tak první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Michal, dobrý večer. Zdravím vás tam oba i zdravím posluchače. Jednak začnu tím, že si vážím pana Štěpána, že se nenechali zblbnout a vlastně i jeho kolegu odborných do té šaškárny s Evropským parlamentem, protože to se jinak nazvat nedá. A taky ho ocením za to, že ty věci říká rovnou, jak jsou a doufám, že má lepší ochranku než Fico. Protože pravda je dneska největší zločin. Ale hlavně o tom jde, chtěl bych vyvrátit ten zavedený omyl, který nevím proč, to no vlastně vím, pro jinou informovanost se daří, že Evropská unie se nějak zvrhla. To vůbec není pravda. Ona byla od začátku koncipovaná jako projekt, který zavraždí vlastně obyvatelstvo Evropy a úplně ho zotročí. Byla tam řada nacistických důstojníků a šéfů kartelu IG Farben, které u toho stály. Já jenom teďka si vzpomenu, našel bych tam mnohem víc, ale nechci zdržovat tím hledáním. Vzpomenuji se jenom na Waltra Hallsteina, to byl hlavní plánovač IG Farben pro uspořádání nacistické Evropy, čili Třetí říše. On se stal v roce 1958 předsedou Komise pro Evropskou unii a 10 let tam vymýšleli, jak ten projekt překabátí z Třetí říše 1.0
na třetí říši 2.0, což je to, co se teď děje. Včetně kodexu alimentaris, včetně zničení školství, aby otroci neuměli moc myslet ani počítat. A to se teď všechno děje. Takže to, že by se Evropa dala reformovat, Evropská unie, to je absolutní nesmysl. To může věřit ten, který vůbec o té historii nic neví. No a stejně tak si myslím, že celý Evropský parlament je obyčejná fraška a všichni, naprosto všichni, kteří tvrdí, že tam za někoho budou bojovat a něco změní a zreformujou, to buď neví, což je taky trestuhodné, anebo přímo lžou mezi parlamentem evropským a tím, co se teprve stane, někam se to implementuje, poschvaluje, je tak 55 tisíc úředníků. Ten parlament vůbec nemá na nic vliv, to je mašina na zvedání rukou, aby hlupáčci u televizi mysleli, že se něco za ně jako zastupitelským způsobem schvaluje, ale ten parlament je tam úplně k ničemu, je to jenom fraška prostě pro hlupáky, aby tomu věřili. Rozhoduje 27 členů Evropské komise a 55 tisíc, opakuju, 55 tisíc úředníků, který má ta komise k ruce a ty jsou všechny placeny z těch našich vydřených obrovských daní. Reformovat Evropskou unii je nemožné, ona nás chce zotročit a zabít, chtěla to vždycky, jenom se chvíli tvářila, že ne, ale jak vám říkám, jo, zakládali to originál fašisti, nacisti, pomohli jim potom Američani, židovští bankéři, projekt Paperclip, to taky zasvěcený jistě něco řekne. Takže opravdu budeme zabiti, pokud sama velmi rychle nezdrhneme. A já radši budu rýt s držkou v bahně a budu chudej, ale nebudu mrtvej, protože na co mě je mrtvýmu nějaký svobodný objekt zboží v Evropě, úplně k ničemu, jako mrtvolé. Já jenom vám zdoplním, pane Tomáši, v archivu lze najít... V archivu lze najít, já jsem četl knihu v Nacistické kořeny Evropské unie. Ano, ano, toho se, to mám taky. Kde no, se to no. Tam přesně všechno popisuje a je ano. To v našem archivu, jo? Tam se teda přesně dohledá, tam to přesně ano. Opravdu je. Ano. Tak no, jo, no. Díky moc, mějte se zatím mějte hezky. Mějte se krásně, zatím naschle. Naschle, no. Tak pane Štěpáne. Halo. No, co říkáte na to, no. že Evropská unie... Od samého začátku nás chtěla zničit tu Evropu, tak to bylo koncipované. Já myslím, že tak až to není, že tak jsme to viděli, já jsem taky byl u těch rozhodovacích procesů v energetice, docela do toho zapojený, vím, jak to tam bylo, jak jsme dělali ty regulace a všechno, jak se prostě rozvíjely ty monopoly, jak se dělá volný trh, jak ten volný trh nám snížil ty ceny energie, několika násobně, jak jsme se měli dobře, i ta burza fungovala, všechno fungovalo bezvadně, ty pravidla byly dobře nastavený. Tito lidé, o kterých pán hovoří, tam zřejmě pozadí někde byli a to já ani jsem nevěděl, se přiznám, protože nebyli viditelní a já bych řekl, že čekali na svoji příležitost, byli tam nasazení, čekali na svoji příležitost, no a pak se tedy dočkali, dokázali to celé zvrátit za pomoci globalistů, ne samotná Evropská unie. Ta není ta příčina podle mě, ale ti globalisté, kteří si tu Evropskou unii takhle sformovali, zdeformovali a tak dále. Jo. Takže podle mě z začátku fungovala dobře, když jsme se také měli dobře, jo, měli jsme všechno, dostali jsme se nakonec i k bytům, bylo všechno levný relativně, cestovali jsme po celém světě, všechno v pohodě, to nebylo nic drahýho a těch lidí v nouzi bylo velmi málo. Přibližovali jsme se té 15 a pak se najednou něco stalo. A to je právě to zásadní, co se stalo, to je něco tak úplně to zásadní, tak řádově 7 let, když se to, ale spíš 5 let, když se to celý začalo bortit, počínaje tou burzou, že najednou ta burza a něco, a to už je vidět, že jestli tam od začátku měli nasazené lidi, tak jich nebyl dostatečný počet, byli schovaní, neměli žádný vliv a jim se podařilo tam dostat rozhodující lidi jako Uršulu Lejenovou a řadu takovýchhle loutek, se jim tam podařilo dostat do těch pozic. To je ten zlom. Až tehdy bych řekl, že se to začalo takhle chovat. Že ty úmysly byly od začátku, to je možné, ale ta Evropská unie ze začátku nefungovala vůbec špatně. Tam, jak bych řekl, jenom, že
naši politici jim odsouhlasili to, co ne Poláci, Slováci, Maďaři, kteří si nechali ty rozhodující firmy ve státním vlastnictví. Naši jim to dali zadarmo. Všechny ty banky, pojišťovny, energetické firmy, naši jim to dali zadarmo. Jenom naši. Jako v největší míře. Taky Poláci, když se podíváte do dneška, ten podíl zahraničního kapitálu, to, co vlastně je minoritní. My si za to můžeme, naše vláda, ne Evropská unie, jo? Takže ono je to asi ta vina rozložená mezi tu Evropskou unii, která, bych řekl, teď nás ničí, a mezi tu naši vládu, která už od toho roku 90 nebyla schopná, ochotná cokoliv, prostě šla na to, všechno nám dejte, dostanete dotace a budete si žít krásně. Jo, nebudete muset nic dělat. Tak na tohle šli a to nás zničilo prakticky tu ekonomiku, jo, a postupně teda, no a potom, když máte tu ekonomiku založenou na montovnách a skladech a přijde nějaký náraz, jako přišel, no, tak vás to postihne nejvíc, to je úplně jasný, že jo. Takže je to asi složitější, nicméně bych řekl příspěvek vynikající a určitě to bude pravda, že už tam, já se přiznám, že jsem nevěděl, tím letím zas tak netolik nezabývám, že už asi od začátku už to tam bylo, a teď oni to zkoušejí pořád, staletí to zkoušejí, že jo. Jak se do toho dostat, když to nešlo válkou, tak přes tu politiku a ekonomiku. No, pořád, jsou pořád stejní. Jo. Je to pořád stejný, ty samý lidé, ten samý styl. Já, když jsem byl velký šéf třeba i v tom plynárenství a bavil jsem se s největší evropskou firmou plynárenskou německou, no tak ty mi to vysvětlili, jste na řadě, jako jo, před 30 lety, přesně předpověděli, co se tady stane v energetice. Vy nám dovážíte ruský plyn, 100% od vás berem. Bude to tak před 30 lety, řekl. My vám budeme vozit ruský plyn, to uvidíte, že to dokáže. My se opili docela obyčejně, jo, a všechno na sebe řekli, všechny ty plány, jo, takže mají to v sobě, je to pořád to samé, s tím jako souhlasím a není to jenom to fašistický, je to prostě drank na chostn. Prostě, jo, pořád je to v nich. V roce 2014 se ve Štrasburku konalo setkání nejvyšších politických, tehdy tam byl předseda Evropské komise, to byl ten Holanďan, a byl tam papež, nebo za náměstek papeže Františka, byl tam náměstek patriarchy Kirila moskevského, a z tohoto štrasburského setkání v roce 2015 vzniklo tajné štrasburské memorandum. Mně se dostalo přes církevní, vysoké církevní kruhy, se mi tento štrasburské memorandum dostalo do ruky. A tam už v roce 2015 jsem to četl v rádiu, najdete to na našem archivu, když si tam napíšete štrasburské memorandum, tak se vám to vyskočí z archivu, kde tam bylo, pane Štěpáne, jasně napsaný, kdy, který krok se stane. Tehdy, když jsem to četl, tak mi potom lidi psali, že jsem šílenec, že jsem blázen, že jsem hlupák a já nevím, co ještě. Ale potom, jak šel čas, tak všechna ta data plus minus nějaký čas se shodovala a všechno to, co tam bylo v tom štrasburském memorandu uvedeno, se uvádělo v život. Odsouhlasilo. Například inkluze školství, zničení zemědělství, všechno průmyslu, všechno to tam bylo. A už to bylo v roce 2014, se tohleto konalo, toto štrasburské setkání a já jsem to v roce 2015 v rádiu četl. Tak, teď máme další telefonát vemu. Dobrý večer. Zdravím všechny posluchači z Svobodného rádia a vás slyším ze studie Tomáš Vysočiny. Já chci reagovat na ty pevné čerpadla, jak jste mluvili, tak oni chcou převíst hodně výroby tepla na tepelné čerpadla, ale zároveň zakazujou kladiva v těch tepelných čerpadlech, protože to jsou florované složky, tohle ty chladiva a ty poškozují tu ozonovou díru daleko víc než to CO2 a jsou to nahrádí propanem, který je hořlavý. Takže je to docela
takový docela hořlavá, taková jakoby protismyslová, protismysluplná činnost, zavádět ty ketonní čerpadla, když takovou zároveň kladivo. A pak se před na EQ24, že tohle, že emise aerosolů v Číně o naohřívání, má vliv na ohřívání oceánu v Číně. Že to tam vlastně vydělali lepší ovzduší a tím to vyčistili to ovzduší a tím pádem se víc ohřívá oceán a tím dochází k oteplování toho oceánu. Takže vlastně to je taková, bych řekl, takový důsledek toho čištění, toho ekologicky zavádění těch solárních panelů, že si vlastně tam oteplují oceán a tím tam jsou potom takový ty ekologické věci. Dobře, velmi špatně, velmi špatně vás slyšíme, takže necháme odpovědět pana Štěpána, jo? Až ještě jsem chtěl k těm emisním povolenkám, že chcou vlastně těch 45 euro za tunu uhlíku a pak mají v plánu, že teda budou dodávat, že to bude přejde to přes 45 euro, takže budou dodávat 20 milionů povolenek, jenže, jak říkal pan Štěpán, ono je na 1000 milionů tun strašně málo, takže už teď plánují, že to bude cena té povolenky mezi 100 až 300 euro. Takže ta cena, která byla 45 euro za domácnost, nebyla tak dramatická, ale jestli to bude 100 až 300 euro, tak to bude likvidační. Děkuji a naschledanou. Díky, naschledanou. Tak pane Štěpane, rozuměl jste No, to rozuměl, když to vemu od konce, naprostý souhlas, to vlastně jsem tak nějak naznačil, nechtěl jsem o tom mluvit podrobně. Ano, podle mě je ten cíl, ne 45 euro, to je jenom takový na uchlácholení, ale ten skutečný cíl je 100 až 300, jo, a aby nás to zničilo co nejrychlejš, a jestli to bude 100 nebo 300, to oni mají v rukou podle toho, jestli sníží počet těch povolenek, jo, a budou to regulovat, to je celkem jasný, že takhle, no. Takže skutečně je to naprosto zničující nástroj, to jsme si potvrdili, on to vysvětlil pán jako velmi krásně, teda naprosto detailně a logicky, k čemu to vede, já s tím naprosto souhlasím. Pokud jde o tepelná čerpadlo, ano, to víme, to nejenom, že to má tu vysokou spotřebu elektřiny, to znamená, že zase musíte vyrobit elektřinu i pro ty tepelné čerpadla, protože ten poměr 1:3 nebo 1:4, to je jako, že ze 4 jednotek vyrobené elektřiny jednu spotřebujete, nebo ze 3 jednu spotřebujete podle toho, jak kvalitní máte vlastně na výrobu toho tepla pro sebe, plus ty emise do vzduchu, plus tam ten chlor a tohle všechno. To se všechno ví a taky ještě ta legrace je, že když teda ty Němci řekli, ano, my tady máme ten vysoký podíl soláru a tepelných čerpadel, a tak si dáme do legislativy, že když teda nebudeme zvládat ten trh s elektřinou, no tak ty, co mají tepelný čerpadla, tak zkrátka je nesmí využívat, ty, co mají soláry, je taky nesmí využívat. Takže oni na jedné straně donutí lidi, aby se spolili jenom na tepelný čerpadla a na soláry, a potom, když toho bude moc vyrábět, bude uhlosit, hrozit blackouty a nevím co všechno, no tak jim řeknu, tak to nebudete vyrábět a tečka, máte smůlu a dělejte si, co chcete. Což je fantastický, jo, že v jednom dokumentu obrovská podpora solárům tepelným bez ohledu na ty ekologické důsledky. A na druhou stranu bezemisní, to má být bezemisní tohle. To je zdrojem nebezpečných emisí, ty tepelní čerpadla. A na druhou stranu teda tam rovnou napíšou, ale velmi pravděpodobně, když to budete nejvíc potřebovat, tak to nebudete smět využívat. No. Takže to je základ té energetiky, to je další z těch věcí. No, co se týče jako ty Evropské unie a tak, no tak já nevím, to je asi ten zásadní problém, který tedy, vy jste k tomu něco řekl, pane Kapál, jo, že
zkrátka nakolik už od začátku to bylo cílené a nakolik ten program se realizoval. Skutečně, jak říkám, ta evropská od začátku je jenom souhrn jednotlivých obchodních zájmů států, který obchodní politikou si hájí svoje zájmy každý svýho státu. To nemá ten společný cíl a tam postupně z začátku opravdu byl a realizoval se. Teď jsme dostávali i vysoké dotace, tak jak se to na začátku dělá. Uspěj vás, předejte nám průmysl, všechno tady máte krásné dotace, žijte si. Jo, něco došlo k těm lidem, tak jak to chodí, něco někde zmizelo cestou, no prostě všichni byli spokojení, i politici, že jo, nádhera, líbilo se jim to, no ale postupně se začaly, tak jak je to naprogramovaný, ty dotace snižovat. Nakonec to dopadne, že v době, kdy jsme nejzadluženější stát na světě, tak vlastně ty dotace pro nás klesnou a my budeme platit těm ostatním. A to je vidět, jak to je přesně připravený, tohleto, že oni nám nenechali, nebo nás nenechali přiblížit se těm ostatním státům. Ale vemte si zase Polsko. Polsko říká, my do několika let chceme předběhnout Velkou Británii. A taky jsou v Evropské unii. A umí v tom chodit, protože tam mají národní politiky, které hájí národní zájmy. A jsme u toho. Nám by ta Evropská unie nevadila přesto, že si vymysleli všechny ty věci. Poláci to odmítli ty věci, vyžádali si buď výjimky, nebo žalovali Evropskou unii a vyhráli to. Zneužívání pravomoci a nevím co všechno. Jo, kdežto ty naši, to, co Evropská unie řekla a bylo to zničující, tak ještě násobili pěti a zavedli to u nás. Takže hlavní vina je našich politiků bez ohledu na to, co zkouší Evropská unie, všechno 90% toho, kde jsme, zavinili naši politici, podle mě. Byli jsme schopni a pořád jsme schopni se bránit, kdyby tam někdo byl. Tak by se zkrátka jednalo s tou Evropskou unii o výjimkách a tak dále a tak dále. Jo. Takže to je asi taky důležitý říct, jako ta strategie, to snižování dotací, jejich, jak nás nalákali, tady máte takový krásně, se zrekonstruovali ty zbídačelí vesnice, města, všechno, 10-15 let to trvalo, no a potom to začali ubírat, jo. A i ty naše fabriky vyráběli, i když měli pobočky třeba v 10 státech Evropy, tak nejvýkonnější byli včera a nejziskovější, to jsem jako poradce i těchto těch různých i nadnárodních, se mi to líbilo, že tady to ČR prosperuje, rozšiřuje se, investuje všechno. Jo, ty ostatní, polský, maďarský něco, ale i západní zase byly drahý, tak viděli jsme to na Škodovce, že byla lepší než Volkswagen, porazila Seat, všechno. Ty auta kvalitou, tak jak se jim smáli v celé Evropě, že jo, dříve, tak nakonec se ukázalo, že jsou nejspolehlivější, že ten systém kontroly ve Škodovce, taky jsem tam dělal se Škodou Energo, spolupracoval nějaký rok, ten byl nejpřísnější v celé Evropě, ty naši, jo, to znamená nejkvalitnější auta byly ty Škodovky, no snad ještě jsou, a nevím, ale jo, takže tady to nějaký smysl, nějaký, to taky tady, i přesto ty politice byly jakýkoliv, taky tady, co si hájili. Než přišel ten zlom, že to připravovali v roce 14, to asi jo, ale zrealizovali to někdy natvrdo, tak řádově od toho roku 20 s tou plnou parádou se všema těma hrůzama. Kde to urychlili ten proces a dali tam ty zničující nástroje. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Je to dotaz Miloše z Piešťan. Dobrý večer. Nie sú problém oxidu dusíka? Kolko vzduch obsahuje dusíka? Aha, no, ono se říká jako oxidy dusíku, to vlastně, bych řekl, vyčítají plynu, protože jako ten zemní plyn je čistý, on má třeba 97-98% tak vyšších uhlovodíků, metan, etan a tak dále, tohle všechno. Pak je tam nějaký malý zbytek čehosi, kde je 0,0 něco síry, CO2 a takovýhle nějaký a taky nějaký ty oxidy dusíku. To znamená, že kdybychom využívali ten zemní plyn, tak nemáme žádný problém s těma oxidama dusíku. Ono, co se týče těch skleníkových
plynu, třeba jako toho metanu a podobně, to, co se vykládá, že se nerozloží a podobně, to taky není pravda. To právě o tom se budeme bavit, to 28.5. Má to tam dobře ve své prezentaci zpracovaný mimo jiný. I právě ten Zdeněk Jandejsek má to od těch vědců, jako je Pokorný, Blahinka a další, kteří právě tvrdí, že ani ty skleníkové plyny nejsou žádný problém. Nebojíme se toho, není to nic zničujícího. Takže já bych to nějak nepřeceňoval, tohleto, jako tuhletu hrozbu, protože kromě toho CO2, oni říkají metán, ale už to nějak přestali jako říkat, jde jim hlavně o to CO2, protože to jsou schopní nějakým způsobem těma povolenkama regulovat. Ale tady je ještě jedna důležitá věc, že když ještě EU fungovala normálně, tak kromě těch emisních povolenek jsou a do dneška platí takzvané emisní limity a tam jsou právě ty NOXy, o kterých mluví pán, jsou tam CO, jo, a jsou tam další takový, je tam, si nespomnu, no, jako arzen a tak dále, prostě takový ty těžký prvky a kovy a ty vše, u těch všech jsou stanovený limity. A za překročení každého takového limitu se platí. Takže my vůbec nepotřebujeme povolenky CO2, vůbec. To je duplicitní nástroj. Tento, ty emisní limity nás dovedly k tomu, že elektrárny, teplárny zainvestovaly do snížení toho polétavého rakovinotvorného plaku, že tam prostě dali ty filtry a tohle všechno, že se vyčistilo to ovzduší. To je zásluha emisních limitů, který smysl mají na rozdíl od CO2. Ty mají smysl. To je skutečně, ty postihují ty nebezpečné látky. Jo, a jsou tam stanovený. Ale když se podíváte, když já vím, když jsem dělal třeba ty Františkovy lázně, to tepelné hospodářství, tak jako tam nikdy nebyl ten hlavní problém, třeba ty NOXy nebo něco takového. Jo. Tam byl problém ten prach a takovýhle věci, ten rakovinotvornej a všechny tyhle ty věci a oni si vlastně hlídali ty limity těch jednotlivých škodlivých látek. Jo. A to CO2 v tu chvíli, to je tak 5-8 let, bylo tak nějak pozadí, protože ta cena byla 20 euro. Tím se nikdo moc nezabýval. Pak tou politikou vlastně oni uměle vytáhli tu cenu tím, že to dali na burzu a spekulanti tu cenu zvýšili z těch 20 až na 100 a více. Potom po protestech ji snížili na těch 80 a jak se budou blížit volby, tak to půjde i na 60. A pozor, po roce 24 přijde rok 25 a najednou emisní povolenky můžou být 80, 100 CO2 a k tomu přidají ty emisní povolenky právě z těch domů a z dopravy a všeho, třeba ty 200-300 a tím vyberou ty peníze z té Evropy od všech. Od průmyslu, od energetiky, z domů, z dopravy, tím právě nás stáhnou. Proto musíme ten Green Deal zničit. Musíme se soustředit na jednu jedinou věc. Zrušte Green Deal kompletně a jsme z toho venku. Nebudou žádný 15-minutový zóny, nebude nic takového, nebudou emise z baráku, nebude nic takového. Jo, to všechno zmizí. Nechme tam ty emisní limity, které nikdo nezrušil a fungují pořád. A vůbec se o nich nemluví, ačkoliv mají hluboký smysl. Jo? Jo, rtuť tam byla ten prvek, který se poslední tam zařadil, s kterým měly ty firmy problémy. Jo? Že tam dali i tu rtuť a ty limity rtuti, to bylo takový dost pro ty firmy neschůdný. No? Takže splnit teda. Jo? Takže ten svět je úplně jiný, celý CO2 je obrovská léž. Ty emisní limity je něco, k čemu se můžeme vrátit, co funguje a úplně to stačí a můžeme mít fosilní paliva a vůbec tady nebude ten rakovinotvorný prach ani ty další nebezpečné prvky. Vůbec nemusíme mít CO2, vůbec nemusíme Green Deal. Největší sranda, máte pravdu s tou rtutí, pane Štěpáne, byla, že právě k tomu omezení využívání velmi nebezpečné rtutí jedovaté, tak se museli zrušit ty staré, velmi přesné a dobré rtuťové teploměry v lékařství.
a nastoupily ty digitální a můžu vám z vlastní zkušenosti říct, že když jsem byl nemocný a měřil jsem si teplotu, tak jsem si měřil teplotu dvakrát za 10 minut a pokaždý ta teplota se s tím digitálním teploměrem lišila asi o 3 stupně, jo. Jo, takže a ty potom jsem se bavil se zdravotníky a ty říkali, že ty zdravotnické zařízení, které si uchovaly ty rtuťové teploměry, tak ty, že jsou nejpřesnější. Takže takhle se úplně nesmyslně, kolik těch teploměrů se asi rozbilo, aby ta rtuť vytekla, že jo? No jasně, no. No, takže... To je ono, no, tak ale jako je vidět, že právě z té Evropské unie ty procesy byly nastaveny, vedly k odsíření elektráren, jo, síra pryč, rakovinotvorný prach pryč, to bylo nejvíc postihovaný, jo, a to strašně pomohlo, vyčištěný elektrárny, a v době, kdy se to všechno vyčistilo a už to nechrlilo ty hrůzy a mohlo to fungovat, takový ty, který byly zrekonstruovaný, protože některý ty energobaroni na to nešáhli a spoléhali na to, že vláda to za ně bude platit, což platí do dneška, víme, který to jsou, nic tam neinvestovali, jo, ale některý třeba jako ČES zrovna investovali hodně, to zase se jim musí přiznat, jo, takže jako to fungovalo krásně a tohle celé se zničilo, to, co fungovalo, a nasadila se tam emise CO2, prostě to je ten ideologický zničující nástroj na vytahání peněz a nic jiného. No, největší sranda je, jenom dodám, že francouzský nějaký energetik, jméno si nepamatuju, já že když si ho nenapíšu, tak si ho nepamatuju, prohlásil, že atomová energie je ekologicky nejčistší. A velký paradox ve vedlejším Německu je, že se tam zavírají nebo už zavřely všechny atomové elektrárny, ale obnovují se právě kvůli té energetické krizi, obnovují se tam uhelné elektrárny. To znamená, najednou ty uhelné elektrárny v Německu nevadí, ale u nás se musí zavírat. No jasně. No ne, proč? Protože zase záleží na politicích. Tady nezáleží na tom, co umíte, jak umíte vyrábět všechno. Tady dneska záleží jenom na to, jaký máte politiky. Ano, německý, ano. Polští politici si požádali o výjimky, Evropskou unii jsme u toho řekli, my potřebujeme ty uhelné elektrárny, když vy chcete soláry, který nic nevyrobí a navíc to kolísá, my to musíme vyrovnávat uhelnýma elektrárnama, chceme je provozovat do roku 50 a nebudeme nic platit. A když to nebude, tak vám žádný soláry dělat nebude. Tak jim to odsouhlasili. Co naši pánové? Nic. Vůbec o to nepožádali. Ano, ano. Tisíc let basy bych jim dal, jo. Do životí. Jenom za tohle. Tak jo. Tady další. Takže teď budeme energobaronům platit s velkou slávou, aby udrželi ty hrůzy nezrekonstruovaný v provozu, aby tady vůbec něco bylo, nějaká elektřina. Ano, ano. Tak další SMS-ka. Milí pánové, jsem optimistka. EU se rozpadne a bude tu vláda odborníků. Toho se dožijeme. Pravím Libuše Dosedělová z Brna. Kéž byste, paní Libuško, měla pravdu a byla prorokem, já bych si to moc přál, že aby se ta Evropská unie rozpadla, ale musím dát za pravdu panu Michalovi, když říkal, že radši bude žít rýt držkou v zemi, jak zpíval Karel Klír, než aby byl mrtvý. Já to říkám taky. No já si myslím, že tohle na závěr asi se nám všem hodilo, že mě to taky trošku pomohlo v tom optimismu. Ono to je taky reálná varianta. Jo? A tak, jak říkal jeden pán kolega na začátku v tom svém skvělém příspěvku o Evropské unii, takový to dlouhodobý hodnocení, ona, ale my to říkáme, pardon, teda, že ta Evropská unie tak, jak je, není reformovatelná. Ta musí být zničena a musí vzniknout něco nového. Neříkáme, že má být zreformována. Musí být zničená, ano, my z ní nemůžeme vystoupit sami, protože by nás zničili. Musíme se dohodnout s jinýma státama, tu ji rozpustit a vytvořit cosi nového, na základě čeho se bude spolupracovat normálně, lidsky,
ekonomicky na základě rozumných pravidel, tak jako to bylo, když jsme někdy do té Evropské unie vstupovali, protože to, že jsme všechno odevzdali sami, to je jenom vina našich politiků. Samozřejmě to chtěli ty v té Evropě, ale jediný, kdo jim na to šel, jsme byli my. Pak ještě Maďaři, ty si ale rychle uvědomili, že ty západňáci neinvestujou, devastujou to a odvážejí prachy do ciziny, tak zvolili Orbána. Ano. Ten je z toho dostal. Jenže v tom, jak je tady naše struktura, naše obyvatelstva, oni Orbána nechtějí. Naši obyvatelé nechtějí. Jako oni pořád Babiš a Fiala a tohle, loutkový vlády, oni ještě nedospěli do té fáze, že zkrátka, protože jsme se měli taky daleko líp než ti Maďaři a teď žijeme na dluh a pořád se ještě máme dobře. Ale jenom díky tomu, že žijeme na dluh. A až někdo bude chtít, až nám to sečte a budeme splácet těch 300 miliard, 400 miliard dluhů, co vyrobíme každý rok, tato vláda úmyslně, tak potom narazíme do zdi a to bude sešup do 18. století. To jinak nemůže dopadnout. Jako jo. To prostě bohužel takhle bude, pokud s tím něco neuděláme. Takže jako já děkuji té paní z Brna, jako, taky bych byl rád, kdyby to proběhlo tou cestou, že třeba ty europoslanci a jiní tu Evropskou unii rozpustí v té formě, co je, protože tam nalezlo spousta hadů a štírů a založí něco nového. Víte, ono, zase máme tady ještě jeden problém a to už na závěr jenom, že na Slovensku prozřel i premiér Fico a začal dělat opatření pro Slovensko. Například je ministryně kultury jeho vlády tak zaťápla penězovody s těm politickým neziskovkám za souhlasu vlády. A jak to, jak to dopadlo? Jak to dopadlo? Jo, já přeju panu Ficovi, aby se uzdravil. Je to tak, no. Proto říkám, že kdyby tady byla vláda odborníků, ušetřit 1 bilion korun ročně není problém. Ano. V státě, jo. Takže a jsme z toho venku. Jsme z toho venku. Jenomže to není v zájmu těch globálních mocností, protože oni, a to tam bylo v tom Štrasburském memorandu taky, oni počítají se zničením východních zemí, tedy slovanských zemí. A to včetně Polska, prosím pěkně. Jo? Tak jistě, Poláci si myslí, že berou vážně a rovnocenně, není to pravda. Není to pravda, ano. Jsou na ráně taky a budou zničeni taky. Středoevropský postoj má být obětován, tady má proběhnout ta jaderná válka. Ano. Celé se to směřuje na to, abychom my vyprovokovali Rusy k tomu, aby sem zkrátka začali posílat jaderné zbraně a Západ se na to tiše bude dívat a tleskat. No. Přesně tak, z toho já mám právě taky strach. Takže, pane Štěpáne, děkuji, že jste si udělal na naše posluchače ze Svobodného rádia čas. Já se zítra s vámi určitě popovídáme na Václaváku u koně, protože tam budeme z toho dělat to 16 hodin přímý přenos. Na přání našich posluchačů jsme zavedli ten přímý přenos už od 16 hodin, kdy vystoupí hodinu skupina Ortel a ten program má být od ty projevy od 17.30, 18 hodin, takže se budu těšit, že si tam zítra podáme ruku. Děkuju moc. Určitě, také se budu těšit. Takže dobrou noc a zítra na viděnou. Na shledanou. Tak vážení přátelé, já už jsem to tady řekl, zítra o 16 hodin budeme dělat přímý přenos z meetingu před volbami do Evropského parlamentu z Václavského náměstí, ale musím říct jednu věc, kterou tady už říkal europoslanec Ivan David pondělí. Evropská unie, protože ty meetingy platí, tak si vymínila, že nesmí na meetingu v toho státu, kde ten meeting se koná, hovořit veřejně kandidáti toho státu do Evropského parlamentu.
To znamená, že v mítingu v Praze budou hovořit kandidáti třeba z Francie nebo z Německa, nebo ne z Německa, ne z Rakouska FPE, ale nebudou smět vystupovat kandidáti čeští. Takže takovéto paradoxy si vymýšlí taky Evropská unie. Takže mějte se moc hezky ode mne. Ještě jednou děkuji panu Štěpánovi a všem přeju příjemnou dobrou noc. Dobrou noc.